Pěkný den všem. Jak už popisek indikuje, dneska se podíváme na zříceninu Pustý hrádek u hradu Kašperk v Kašperských horách. Pustý hrádek se nachází na zámeckém vrchu, 921 metrů nad mořem, tedy ještě zhruba o 40 metrů výše sousedství hradu Kašperk nad hradem Kašperk. A z Pustého hrádku máme nádherný výhled na hrad Kašperk. A tak se dnes vydáme právě na Pustý hrádek. Z města Kašperky, jak místní nazývají město Kašperské hory, vede k Pustému hrádku žlutá turistická značka. Ale teď půjdeme od hradu Kašperk na druhou stranu, rovnou na Pustý hrádek, který je vlastně hned oproti Kašperskému hradu. A Pustý hrádek je volně přístupný, vzdálen asi tak 400 metrů po dost nároční, strmé, kamenité cestě, kde je sem tam nějaký ten kožen stromů, a taky po cestě větší popadané kameny, právě z Pustého hrádku. A proto dbejte své vlastní bezpečnosti při výstupu k Pustému hrádku. A výstup je výlučně na vlastní nebezpečí. A tak je nutný jít obezřetně a pomalej navrch na Pustý hrádek, který dneska funguje vlastně jako rozhledna, a při poslední fázi výstupu se dostaneme pod dřevěných schodech na vrchlídkovou plošinu. A z této udělané rozhledny Pustý hrádek je určitě nejlepší místo, jak si vychutnat Kašperský hrad a okolí Kašperských hor. Orientovat se zde můžete taky podle informačních cedulí s popisem šumavské krajiny a Kašperských hor, a můžete vidět například město Kašperské hory a vesnice kolem, vrcholky Šumavy, a dá se o tu dohlednout až rozhledně poledník. Co se týče historie Pustého hrádku, do dneška není úplně jisté, jestli byl Pustý hrádek samostatný hrad. Historici se domnívají, z největší pravděpodobnosti se jednalo o předsunuté opevnění hradu Kašperk, tedy pevnost, a stavba Pustého hrádku měla původně zřejmě dvě podlaží a pětibokou věž. Do dnešního dnu se dochvala menší část severní zdi. A na troze stavby je vybudovaná vyhlídková plošina, která slouží jako rozhledna. Pustý hrádek byl zřejmě vybudován v 15. století rodem Štenberku jako předsunuté opevnění královského gotického hradu Kašperk. Pevnost měla vykrývat pro hrad nebezpečný prostor od jihovýchodu. Úkolem hrádku bylo ubránit právě níže 400 metrů vzdálený hrad Kašperk před případným ostřelováním. Jelikož hrad Kašperk měl zásadní strategickou úlohu, byl to strážný hrad a ochraňoval Zlaté doly, Kašperskou horskou zlatou stezku a zemskou hranici s Bavorskem. Podle některých zdrojů
byl hrad postaven Štemberky. Důvodem měla být obava z útoku královského vojska na Kašperk, který byl v té době v jejich držení. Zdeněk Konopišský ze Štemberka se totiž významně podílel na založení jednoty zelenohorské se skupení namíženého proti Jižímu z Poděbrad. Jinde se už uvádí, že hrad vybudovali Švambergové v první polovině 15. století. Co se týče zajímavosti, tak pustý hrádek je obšadán mnoha pověstmi, děsivými příběhy a tajemstvím, kterým je historie pustého hrádku obesčena. Kamenité zdivo ukrývá nejednu legendu. Tajemné a strašidelné místo, kam se za bezměsíční noci vydá jen ten největší odvážlivec. Mysticita místa již od pradávna podněcovala v lidech fantazii, ale také zároveň naději, strach nebo chamtivost. A přesně tyhle emoce se odrážejí i v často tragických bájích a pověstech, které se v průběhu věku s pustým hrádkem propojily. Touha chudých lidí z pohraničí po bohatství se odráží v pověsti o čertovské truhle s pokladem, která se údajně objevovala na pustém hrádku a hlídal ji obrovský černý pes. Každý, kdo se chtěl poklad zmocnit, byl zahnán na útěk a tak jednoho dne usoudil pán Pekel, že pokladu není nikto hoden. Naložil jej na konské přežení a odvezl na hrad Pajrek, kde se pohlad propadl do pekel. Další pověst odráží těžký život po Šumavě. Je příběh chudého sedlaka, který nemohl sehnat práci a jeho rodina hladověla. Jednou se za soumraku vydal temnými lesy až k pustému hrádku, kde v měsíčním světle potkal malého Střítka. Střítek vyslechl jeho příznivý příběh a v dobré víře mu poradil, že když dokáže odvalit největší balvan v lese, najde pod ním poklad. Nebožák s balvanem i přes veškerou snahu pohnout nedokázal a smutně odešel. Hned po jeho odchodu začal Střítek kámen odtesávat, aby byl příště, až sedlak odorází, lehší. Bohužel sedlak mezi tím skonal hlady a Střítek plný smutku otesává balvan dodnes. Tak věřím, že se vám tato krátká ukázka Kašperských hor a pustého hrádku líbila. Když jo, dejte like a klikněte na tlačítko odebírat pod videem. A my se uvidíme u dalšího videa. A klidně mi napište nějaký tip do komentářů pod videem, kam bych se měl vydat příště na hrad nebo zámek. A užijte si ještě pár záběrů na pěknou přírodu v okolí Kašperek směrem do města Kašperky od hradu Kašperský hrad. Tak zatím, čus!